holky. Radana, Nikola, Katka, Anias, holky. Pojďte se posadit. Pojďte se, mám tolik vody. A... Jo. Až na pár si vás všichni pamatují. A... To byl velký fenomén na konci 90. let. A cena Hudební akademie 99, dříve Grammy. Co tomu říkalo kategorie objev roku? Bronzový český slavík? Ano. To bylo úspěšné období. Ano. Ne, tak jako musím říct, že to jako všichni jsme v tom žili. Bylo to hrozně fajn. Kdyby se to dalo vrátit, beru to. No, dobře, tak ono se to trošku vrací. Vaše začátky, tak ty z tebe k hudbě vedlo co rovnou? Od mala. Prostě sbor, s Nikolou jsme spolu zpívali od dětství, takže to tak nějak jako... Folkové kapele, my jsme to... No, přesně. A já jsem nechtěla jít studovat nic, kde byla matematika, takže to tak jako... Já myslím, že vůbec nic, jako... Tak ideálně vůbec nic. A nic, kde je matematika, takže to tak jako nějak vyplynulo. Čili se pádem, musím kde rozdat ty vody. Dochází nám vody. A strašně se pije. A dál? Vy jste to měli taky od malička. Všichni jste se potkali na konzervě. Ano. A pak jsme se potkali na konzervě. My jsme ani nemohli jít studovat něco, kde je matematika, protože třetí třída a konec. Malá násobelka. A já to teďka zjišťuju doma u dítěte, jo? Třetí třída a já... No, nevím úplně, jo? Nevím. A na té konzervatoři matematika nebyla, není, takže nám to vyhovovalo. Co na to vaše děti? Oni mají se nám taky smějou. Tatínka. Ne. Takže u nás matiku dělá tatínek, já dělám češtinu. Tak ty ostatní předměty z toho se neklasují. Ne, to jako... U nás ani tatínek, no. Hokejista. Chudák. Já měl pocit, že i hokejista si může spočítat, kolik dal gólů. Určitě, ale ne ten můj. Tím chtěla říct, že nedává tolik gólů, ne, že by nemohli ne, počítat. Ne, on už naštěstí ten hokej nehraje, ale já, když děti prostě vidím, že tu matiku neumí, tak my za to ani nemlátíme. Že za to chudáci nemůžou, no. Nemůžou. Jasně. No. Tak ale vy už jste měli velký úspěch na konzervatoře, že jo? V tom se zpívali vokály Zeleny pro Helenu Ondráčkovou, muzikály byly. Ano. No a pak, když přišel ten velký konkurs. Ano. Pro vás dvě. Ano. Pak byli některý lidi, kteří se na ten konkurs přišli zeptat, v kolik jede vlak nebo auto? Vlak. Pro mě to byl takový jako omyl vlastně. Takový dobrý omyl. Já jsem jak se člověk omylem dostane do kapely holky? Musí jezdit vlakem. Ano, jasně. Nejprve. A já jsem se tam přišla prostě pro Nikolu vyzvednout, prostě tě, v kolik nám jede ten vlak. A ona říká, sedni si tady, já mám ještě konkurs na dívčí skupinu. Tak jsem si sedla, tak jsem to tam jako zkoukla, jedna slečna se tam takhle jako válela po klavíru. A já jsem to tam všechno sledovala, říkala jsem si, ty brud, tak to bude hustý, no. A pak říká, zaspívej taky. Já jsem teďka jako indisponovaná, nemůžu, ne, zaspívej, no a teď tady sedím, no. Jo, takhle to šlo snadno. A vy jste normálně na ten konkurs... My jsme museli zpívat. Vy jste se jako naučili dopředu? Naučili jsme se něco? My jsme dělali duet, jsme zpívali. Duet jsme zpívali. Jo, navíc mám tohle konzervatoř. Kráž z vás, že to byla ta jedničkářka celou dobu? My jsme obě dvě absolvovali se samýma jedničkama. Protože tam nebyla ta matika. Ta matika. Jo. A ty humanitní předměty, ty nám jdou. Ty nám celkem jdou. Dobře, já tady mám fotografii rok 99, když jste vznikli, to jste byli ještě tak nějak 4. Mhm, ano. Yeah. A to bude pozdějc. Tam mám dlouhé vlasy. Že jo. To bude tak 2000. Já jsem začala vyholená úplně. No dobře, tak ale to jsou úplný začátky. Jo, když se tady vlastně objevil Petr Fider, který pochopil, že tady jsou lunetik a že by to chtělo ženskou obdobu. Ano. A že vás dá dohromady. Mm-hmm. No a jak to šlo ty začátky? Já si to pamatuju úplně přesně. My jsme odjížděli z té konzervatoře, z toho konkurzu a volali jsme těm mamkám od Kateřiny z mobilu, protože byla jediná, kdo v té době měl mobil. Nebo to jste ještě neměla mobil? Jo, byla jediná, kdo měl mobil a volali jsme, my nepřijedeme na tu Moravu, protože my jsme vyhráli konkurs do skupiny a dívčí skupiny a my musíme jet do Karlových Varů s jedním člověkem, co přijel z Německa, natáčet písničku. Jako fakt. Takhle jsme jim to jako řekli,
No dobře, tak přijdeš příští týden, přesně. No. Niky bylo kolik? 16. Nějak takhle. Teď mi jenom do těch Karlových Varů. Můžete to rodiče, že když jim oznámíte, že jdete do Karlových Varů. Mm-hmm. Ještě Karlovy Vary, ne, ještě za. Od toho za. Německa, ještě za jsme říkali, k německým hranicím někam jedeme. Do nějaké vesnice. S tím německým producentem. A jdeme tam točit tu písničku. Tu písničku. Takovým tom domě s těma červenýma lucerníčkama. Jo, jo, jo. Něčím podobným jsme spali, no. Dávali jo. Jsme si takové peřiňáče na dveře, protože nešli zavřít a furt tam někdo rajzoval, jo. Takže jsme si říkali, tyjo, tak výlet začal. No. A jak jsme jeli tím vlakem, jsme jeli, nebo autobusem, jsme jeli natáčet tu první písničku, to už mi nevolej. A celou cestu jsme si říkali, tak... Teď nás budou všichni oblíkat, jo. Teď se o nás budou hrozně starat. Budeme chodit s těma slavnýma lidma na ty party. A budou nám všechno platit. Všechno nám budou platit. Tak Karlovýma Varama ve vesničce. Ano. Ne, my už jsme mysleli dál, že jo. Samozřejmě už jsme to viděli. Dál ještě za ty Karlovy Vary jste mysleli. No. Rozvadově. Jako předtím, než nám všichni všechno platili, samozřejmě proběhlo i tohle. A není možný, že nás jako odveze za ty hranice a tam budeme muset. A ne. Proč by to která říkala ne. Proč, no, tak... Ne, všichni jsme se nechali hodně opít, jako tím že to dopadne. A ono jo. To dopadlo. A točili jsme v obřadní síni nakonec, žádnej hambinec. To bylo znamení, že to jako... Ano. Že to dobře dopadne. Hm. Aha. No a k těm klipům se dostaneme, ale název Holky... S tím někým i to muselo zafungovat. Nebo jste měli jiný názvy? Hromadu. Jo, Hromadu. Tak kdyby někdo zakládal kapelu? Tak třeba jsme říkali, že by se mohli jmenovat Twins, jako dvojčata, protože jsme byli dvě ze Studénky, dvě z Pražské konzervatoře, dvě z Ježkárny. Jasně, jste čtyři a budete si říkat Twins. No. No, nám to tak jako nám dávalo tu dobu, nám to v tu dobu, ta matika, nám to v tu dobu dávalo, jasně. Ale smysl. A pak přišli z vydavatelství, budete se jmenovat Holky, na konci s někým i, a já to úplně vidím, jak já jsem říkala, no tak jako já se žádná holka jmenovat nebudu. Ne. Neexistuje. Neexistuje. No. Každý vidí, že jsem holka. Ta teda ta byla Naješka, jo, takže, ale jak to bylo... Ale u vás tím ostatní to bylo vidět. Diskutabilní, ale my jsme říkali, každý vidí, že jsem holka, a pak jsme vlastně, až časem jsme ocenili, jak geniální nápad to byl. Stejně asi se vás na to každý ptal. Každý. Tak to za prvý a za druhý stejně nám furt říkají holky. Teď i dneska. V našem věku dneska. No tak když se tak jmenujete jako kapela, to je jasný, že vám tak říkají. No. Furt, ale vlastně to je geniálně vymyšlený. Je? Že jo. S tím někým. A děti se neptají, proč měký, jestli neumíte česky. Spousta s tím nemá vůbec problém. No. No ne, tak tam ten úspěch na začátku byl okamžitý, ne? Vy jste šli... Byl. A to my jsme, no, a my jsme ještě, jak jsme a my jsme měli takovou, bylo to hrozně fajn, jo, a my jsme si ještě s Nikolou říkali, jak jsme přijeli z toho malého města do toho velkého města, do toho hlavního města, a jsme si říkali, hele, a jako za co utratíme první vydělané peníze, jo, a naše první vydělané peníze byly z vystoupení, z jednoho vystoupení, a kde jsme dostali 500 korun. Ve žlutých lázních. 500 korun jsme dostali. Na hlavu nebo dohromady? Každá jsme dostali 500. Každá. No, takový randál. No. A my jsme si šli koupit k Vietnamcům takové pytloidní kalhoty, jo. Pánské ještě byly, myslím. Takže to byly první utracené peníze z prvního výdělku. Mm. No, vy jste zmiňovali ten zásadní hit, první. A já ho mám strašně rád, protože dneska už to je něco, třeba hledání ztraceného času nebo tak něco. Evergreen. Dobře. No jo. To zatím, to je telefonní budka. Ano. To už musíte dneska vysvětlovat, dětem, ne? Co to je? Neznají to, je. Neznají? Ne. No. Tam se dokonce používá telefonní karta někde. Hele, ale už jsme měli crop topy tenkrát. Jo, jako tam jste nadčasový trochu. Ta budka, ta je nadčasová. Že jo? Ty tepláčky, super. No, ale te. No, to se nosí teď. No, a jak se vymačtá? Oh, já. Jsi rozumíš. Jo, vrací se to. Ano, já žiju v teplákách. Jako. My taky. To od tím tenis. No, a to musíte vysvětlovat, ne? Takhle si bych řekl, jako... Tak teď už jste měli mobil, ne? Jako oni se nás... Aha. Ale volali jste z telefonní budky. No to jo, no, na tu kartu, že jsi tam strčila, nebo na drobný. Do té doby to tak patřilo, no. Se nedivím, že nezavolal. A... No ne, a tam ten úspěch šel nahoru strašně rychle a vy jste dostávali krásný dárky od fanoušku. Bylo to od fanoušku nebo od faninek? Obojí. Obojí. I ženské, i chlapy. Co nosili? Mraky dopisů a tak. Hlavně plyšák, já jsem slyšel nějaký zlatý a stříbrný šperky. Jo, tak. Tak. To jsem jo, to bylo hrozně fajn. My jsme měli jo, to chápu, že to bylo fajn. Ale ne,
pro mě, pozor, pro mě ne, jo, my jsme přišli, my jsme měli... Ty jsi jako nebyla na šperky. Já netvrdím, že nejsem na šperky, jo, a když mi to necháš doříct. Promiň. Jo, tak my jsme měli obrovitánského fanouška, který nám furt nosil dary, převážně Kateřině samozřejmě, jo, a přišel do šatny a měl pro každou krabičku a každá jsme jí otevřeli řetízek. Já, jo. Nevím, co tam měla Klára a já nic. Já jsem dostala prázdnou krabičku. Ale krabičku dostala, jo, krabička byla prázdná. Já myslím, že když se někdo kouká, že mi to může klidně jako vynahradit teďka. Něčím hezkým. Ne, tak, ale tak vím, že když se chodilo na lunetiky, tak dívky tam chodily házet spodní prádlo, mm-hmm. To tak jako tradovalo. To asi u vás nebylo, že? Tak vy chlapi to neděláte, že byste po nás házeli trenky nebo... Ne, neděláme. No, to ne. I když ta pravděpodobnost, že budete na ostroje větší než u těch holek, že? Tak. Nebo že vám to nevadí tolik. Musel přes ty kaloty blbě sundávat, pojď právě. Jak si odskočím, ne? Nějak jsem profláknul, koukám to mládí, jako, a něco mi tam chybělo. A, no a takhle plišáky, dopisy, to bylo nádherný. Jo. Jo, jo. Měli jsme fanklub, tam chodili ty dopisy, že jo. To bylo jezdili jste po světě, asi tam tu na Ukrajině. Boty, po světě jsme jezdili, no. Prosím? Boty mi jednou přišly, takové zimní, zvláštní boty. Aha, jsem netušil, že se dávají boty. No. A vím, no, že jste někde hráli v Rusku nebo na Ukrajině? Na Ukrajině, v Kachovce. Kachovka. Tam jsem taky hrála. Taky? No. Taky Kachovka. A my jsme bydleli na Dněpru, na... Za oceánském parníku. S kapelou Status Quo. S těma jsme i letěli v letadle. A byl to... Tak to je pokrok od Karlových Varů. No. Kapela Status Quo. Neuvěřitelný zážitek. My jsme dělali před kapelu Status Quo. Ano, ano. Na to by se měl někdo pustit, tenkrát jako tu kombinaci. Festival Tavrýské Ihry. To je ten festival, jak se tam tvrdili, jsme super? Jo, ano. To tady. Soudružka. We are super! Tak jsem ještě neuměla pořádně anglicky, no. A co? Komu se to nestalo, že jsi spletl we a vy, že jo? Nebo to, no. Cože? No. Jsi chtěla říct, jako, že vy publikum jste skvělý, říkala, no, my jsme super. Ano, samozřejmě. 20 tisíc lidí! No. Tak zatleskali asi, ne? A jo, jo, tak zatleskali. Já si myslím, že uměli anglicky stejně jako ona. Takže pochopili, co vlastně chcete říct. No ale jste taky, musím říct, že to bylo vidět v tom klipu, ale jste měli úžasnou image. A kdo vám to tehdy vybíral? Já myslím, že se podle toho i dostatečně tvářím. Že... V obě se hezky tváří. Jo, radu taky, ano. No, jako můžeme trochu. Opravdu říct, že jsme nikdy nebyli módní ikony. Ne, jo. Ne, my jsme moc ten... A dneska se to vrací. No. Ještě tam máme, myslím, jednu fotku, ta je ještě možná ikoničtější. Ještě hezčí? Já nevím. No. Jo, no a pozor, a to je vystoupení v Americe. To tak a to bylo nutné. To bylo se jako fakt ano. Ukázat. No. Ukázat. Mm-hmm. No, to je pěkná fotka. Ano, pojďme dál. Jakože jste taky podobně jako už jiný host a dneska přijel ukázat z Moravy do Ameriky, co to znamená vkus a styl? To bylo co za... Já, pojďme dál. To bylo co zač. To jsme byli v Americe v Chicagu, zpívali jsme pro českou komunitu a mysleli jsme si, jako, že jsme... Tak ona si to myslela stylistka, jo, takže jako... My jsme vlastně z obliga. To je pravda. Myslela si jako co, že... A já jsem to aspoň, jako nechala zalepit, jo, teď si představ, že bych to neudělala. My jsme tady no ani nemohli ukázat. To světová, ale víš, ne takhle zalepená. No. Až teď jsem si to... Holky, až teď jsem si toho všimla. No. To nevadí, ale... Takže jste ukázali Americe začet toho jako v Čechách. Jo, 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 ano. A úspěch to byl asi, ne? Úžasný. Jo, tak tam to bylo dobrý. Ne, k tomu úspěchu, tak vy jste museli vydělávat hodně peněz v té době, ne? Hmm. No, my jsme si s nima uměli i poradit, dobře. Třeba. Hodně dobře. Tak chodilo, furt se nikam takže chodilo, jo. Takhle, pytlovitý kaloty už máte. Ano. Jo, jo, jo. Těch jsme si potom pořídili několik, že jo, pak začaly ty párty, kde se potom najednou z peněz stanou pomalované obrázky, které se rozdávají všude možně. A začas člověk zjistí, že ty obrázky se možná měly schovávat někam úplně jinam. Ne do kabelek a bot, který jsme měli přehršle a měli ještě jsme... Ještě VHSek.
Na pumpě jsme kupovali tuny VHS. My jsme skupovali pumpy, jo. Jako fakt. Prostě. Jsme skupovali pumpy. To je dobrá investice. Prostě. A my neodcháváme pumpy s tou hromadou těch věcí. Hrozně slunečních brýlí, ty takové ty různé kraviny napití, na jezení, jo. VHSky. S filmama. Hned jsme si to pustili, už jsme si opak nikdy nepustili. Jako katastrofa. Strašně. Takže tam jste jako rozfoforovali všechny ty peníze. No, ty jsou na benzínkách českých naše vydělané. Jsme podporovali jako českou. Jste podporovali teda tím? Ano, tím. Petrolejářský průmysl. Mm-hmm. Nejen. To je, ale to je smutný, ne? Dneska z dnešního je smutný. Není, já mám na to dobré vzpomínky. Ale vzpomínky máme krásný, to jo, ale tak... Ale smutný to je. Ale nějaká garzonečka někde mohla být, jako. Ne, že ne. Na Malý straně. I v Praze. I v Praze, ano. A tak ale vydavatelství, dá se to hodit na něj, ne? Že určitě bylo zlý, určitě vás odíralo strašně. No tak to samozřejmě. No, to samozřejmě. Většinou peněz určitě nechávali oni. Jako z desek samozřejmě, to jo. Teď mluvíme o penězích, které jsme si jako vydrželi na tom pódiu. Z vystoupení. Víš, a ty jako, skončili že... teda mezi VHS-kama na pumpách. Kabelky, boty a tyhle ty hodně potřebné věci. No tak máte krásný jako... Co, lodičky z roku 2000? Ne, to ne my už je nemáme. Já si myslím, že nemám jediný pár bod z té doby. Já možná ještě jo? Jo, tak ty jsi skrblik, viď, ale... Skrblik nejsem, spíš ta vetešnice, to je horší. To doma musím furt vysvětlovat. Jo, takhle. No a co s vámi, ty jste byli strašně jako mladý a strašně slavný, to s vámi taky muselo zamávat trochu, ne? Tak. Chtěla bych říct, že ne, no ale... Ale nikdo by ti nevěřil? No, ne. Můj bratranec by mi určitě nevěřil. Tak přede mě postavil a říká, z tebe se stává strašná kráva. Vy jste taková upřímná rodina, koukám. No, jo, jo. A mě to bylo líto, protože já ho měla ráda, že jo? Do té chvíle. Tenkrát, no, přesně. Tenkrát, no. A tak pár takových jakoby upozornění jemný. Z rodiny jemných jsem jako dostala, že trošku jako přeháním, no. Vy jste byli v pohodě. My jsme byli samozřejmě v pohodě. Vy nemáte bratrance. My máme bratrance, ale jo, my jsme to ustáli asi trošku. My jsme se s nima jako tak nestýkali tak často. Ne, tak já jsem měla... Jako se tedy, že ona byla jediná to? Ona byla, ano, jediná taková potížiska, takový ten rebel. Tak někdo ho mít musel. Lunetici měli Kociana, my jsme měli Radu. Takhle, já bych to nesrovnávala úplně. Ale Radu s náma pořád je, takže to není srovnatelný úplně. Ne. Jo, takhle, až takhle se nás srovnání s romantikama. No já to mám prostě tak, že prostě život se žije, tak... No. Tak se tak užila. Tak se žije, no. No jak zažila? No tak jako divoce, jo, že jsem prostě... Já jsem ve spoustě věcech hrozně jako umanutá, takže když jsem si umanula, že něco chci, tak prostě jsem si tak jakoby zatím šla a hlava nehlava a tak. A to bylo co? Za čím jsi? Jako cokoliv v podstatě, já nevím. Když to řeknu zjednodušeně, když by jsme s Nikolou řekli, já tam ten kluk je hrozně hezký, tak já jí nedám prostor. Takhle, on je to zbytečný, jo, Radu. Jo. Takže jsi žila. Ale to jsem řekla jenom zjednodušeně. Takhle já vím, jenom jeden jako, příklad si dala, jako, kluku bylo víc. Jeden příklad, jo, z mnoha, ale to byl jenom jakože příklad. Aha, jste o tom sobě dostali v té kariéře. No a pak vím, že jste se rozhodli jednou, než to skončíte. A pak vás fanoušci, pokud vím, se sepisovali petice. Ne. Jo. Fakt? To nevím. A posílali je tobě. To nevím, jestli byste pokračovali, ale vím, že tam bylo, ať ještě chvilku pokračujete, ještě jste pokračovali. A pak teprve přišel ten rozchod, ne? Je to pravda, no. Ještě jsme chvíli byli ve třech. Jo, tohle, ano. To byli ve třech, ale v jiný trojici. Já jsem odešla. Nikola si udělala svoji šedou. Ano. No. Ano. A pak nám vlastně skončila smlouva s vydavatelskou firmou a už jsme ji neprodlužovali. Protože jste všichni chtěli solové desky. Chtěli, no. My jsme chtěli strašně být jako solový, no. Jsme, ne, jako byl to chtěli vývoj, to no. Chtěli jsme to zkusit. A jak to dopadlo? No, tak jsme pořád tady spolu. Jsme se vrátili k sobě. No, nedopadlo to prostě. Nevím, proč najednou se objevily Superstar a všechny tyhle ty věci. To všechno kolem. Úplně zkazili. Všechno. Jako, že vám kariéru samozřejmě. Že kdyby nepřišla Langrová a podobný, tak jako... No nová krev, rozumíš, jsou v televizi, všechno no, nevím, mělo to co? Tak být prostě, takže no. Jsme si dali potom pětiletý takový jakoby... Pauzu a po pěti letech jsme začali znovu jezdit a je to super, protože když 40leté ženské vylezou na to pódium a zpívají baby, ty si vážně senzační, tak už je to fakt jako hodně na pohodu.
Jo, to jo, to jo. A my teďka zrovna tvoříme novou písničku a hrozně jsme měli problém s tím textem, jo, protože jsme říkali, přece nemůžeme ve 40 letech zpívat Střílíš mi do srdce šípy, jo. A Nikola říká, tak zpíváš Baby, ty si vážně senzační. A říkám, dobře, ale to je nostalgie, jo. To si přenášíš z toho minula tu písničku, tak ji nepřetextuješ, ale teďka Střílíš do srdce šípy. No, ne, nechali jsme to přetextovat, jo. Jasně. Ale pro vás to asi dneska není už jako na plný úvazek, ta muzika? Máte každá svoji nějakou profesi? Ano. Já jsem teďka skončila asi po 15 letech mateřskou a začala jsem pracovat v rádiu. Já jsem rodila děti a to bylo takový hobby. Jak jako větší? Jako ne, 3 děti mám, pak už jsem skončila. Jo, jo, jo. 15 let doma krásných? Ano. Já dělám v hudební škole, administrativu a učím děti, malý. A já jsem specialista kreativu jedné televize. Cože jsi specialista? Kreativu jedné televize. To znamená co? Co na ty primě děláš? No tak já ti to řeknu tak, že kdyby jsem ti tady teďka postavila nějakou čokoládu a řekla jsem ti, že chci, abys jí předal jako dárek některému z hostů, tak ji vezmeš do ruky a ukážeš tu značku a řekneš, já dělám prostě otravu s těma PPčkama. PPčkama, myslíš, že vidíte, co jsou to PPčka? Product placement. Se ulevilo některým. Jedno P, viď? Pano. Když, ano, ano. Jo, takže Honza takže dneska když žádnou čokoládu nedostal. Když žádnou nepřinesla, po mně žádnou nechtěla. Ne. Já mám na starosti čokoládu. Seriály. Jenom v seriálech. No a takže teď, když se dáte dohromady, tak jak se to zpíváte? Každý víkend. Takže sednou 3 holky do auta? Ano, 3 ženské. Ty hovory vypadají totiž fakt úplně jinak. Já jsem se chtěl zeptat. Na 20 lety, no. No a tehdy jste se bavili o čem? Tak teďka hodně, tehdy jsme řešili kabelky, holky mám nový. Kraviny, opravdu kraviny. Teďka řešíme hrozně zásadní věci, jo, že třeba tamhle ta kamarádka se rozvádí. Jo, nebo teďka jak to. No, počkej, už i ty neduhy zdravotní. Teď ty neduhy zdravotní, jo, ty se musíte. Počkej, my jsme tuhle jeli v autě, že já jsem si vytáhla nějaký prášky, 5 minut na to mezi šla radu. Mezi vystoupeníma, jedno vystoupení. 5 minut na to šla radu, no. Vytáhla taky něco, říkám, ano, tak říkám, za chvilku budeme, koleno, za chvilku budeme mít ty natlak a na tohleto a to, no. Úplně jiné věci probíráme, prostě ano. Děti, různé nevydařené vztahy jako našich známých, to bývají dlouhá témata, jo. Máme hodně známých, hodně nevydařených stavů. A tak, takže tohle všechno se prostě musí probrat. Jo, mně se líbilo, že když jste udělali ten comeback, takže jste říkali, že máte rozdělené role. Co tam máš napsaný, prosím? Mě zajímá spíš, jestli to řeknete vy. No, tak krásná, která je krásná? Tak dobře, krásná, tak krásná tady účetní a já zpívám. To tak skoro odpovídá. Já tady mám Radanu pořád něco napadá. Kateřina je ta krásná, co miluje fialovou barvu, je generál a nemá ráda nepořádek. A Nikola je ta chytrá čárka účetní. Tak účetní by se dělá, to je dobrý. Tak v tom jsme se shodli. Já by teďko točíte nový písničky, byly krásný, přání vánoční, kolotoč a tak dále, to možná uslyšíme. Příští rok to bude, budou mít výročí? Ano, veliké. Ano. Kolik? Nám bude 25 let. 25 nám bude. Wow. Jak to oslavíte? Chtěli bychom ve velkém. Nechceme nic slibovat, ale máme v plánu, připravuje se veliký koncert. Chceme pozvat hromadu lidí, kteří s náma spolupracovali nebo se kterými chceme spolupracovat a doufáme, že já to zaťukám, že to prostě jako klapne všechno příští rok. Já nevím, jestli víte, když se konalo mistrovství světa v hokeji v roce 2010, kde Češi získali zlatou medaili, tak v té šatně se nejvíc hrál Michal Tučný a hned potom holky. Holky! Jo, a co, kterou? No to nevím, jste byli druhý nejhranější v šatnách českých hokejistů. Mě teda zaráží ten Tučný, jo, co tam hráli, už mi lásku není 20 let. To je znože. 10, deka, 20, deka. Možná, ale příští rok, až budete mít 25. výročí, je mistrovství světa v hokeji v Česku. Vidíš? Jako nedá nějak, Žiž, jestli byste nám jako nemohli zařídit tu zlatou medaili nějak. Jo, takhle. Co, počkej. No, tak ale budeme to zpívat hymnu. V té šatně potom. V té šatně. Když zlatí hoši získají zlatou, takže byste jim zaspívali hymnu. Jo, šatně. Je to dost motivační. Myslíš? Takhle, jako, je to jiná, je ta jiná hokejová generace než v tom roce 2010.
Takže je. Ale já to myslím, že některá hudba... Ale my zadarou furt ty stejný. Ne. Že se tam jako furt honí po lidi jádr. To vážně vůbec. Takhle, fakt je, že Jágr a vyhrajete furt. Vidíš? No. No tak jestli to nějak nedá spojit, že byste měli koncert jako v rámci třeba Mistrovství světa nebo tak. Tak to není na nás, no, ale... By to někdo vymyslel, jo? Tak vy to odspíváte. My přijdeme podpořit samozřejmě. No a teď, že byste taky něco zaspívali? Mm-hmm, moc rádi. Tak já se na to moc těším. Já vám moc děkuji. Holky! Děkujem. Naši milosti byly holky Radana Nábajová, Katka Brzobotová, Nikola Matoušková, Radka Lechmeric, Sara Haláčová, Tereza Kostková a Jakub Dvota. Věřila se, to je hodně. Jakub Dvota a Tereza Kostková, Sara Haláčová, Radka Lechmeric a holky.